Ahoj Brdomilové, vítám vás z parkoviště na Kolvíně u Skořic. Na webu Poznej Brdy má hodně velký ohlas námět na cyklovýlet kolem vlastně všech velkých lákadel středních Brd a já jsem se proto rozhodl, že vám o něm natočím i video. Hned na začátek je potřeba říct, že úplně všechna lákadla dříve vojenských Brd dneska určitě nenavštívíme. To by za jeden výlet snad ani nešlo. Na Jordán, Valdek, Jindřichovu skálu nebo Hrachoviště vás vezmu jindy, slibuju. Dneska začínáme na Kolvíně. Článek, podle kterého toto video vzniká, počítá se startem ve Strašicích. Okruh je ale téměř stejný. Z parkoviště se vydáme přes prostor zaniklé vesnice Kolvín podle modrých turistických značek přes kopec až k Padrickým rybníkům. Kolem zaniklé hájovny na rovinách vyšplháme až na Prahu a Malý tok, kde si užijeme několik vyhlídek. Potom sjezd k Třítrubeckému potoku a podél něj na Bor. Tady už se znovu chytneme turistického značení. Zelená, žlutá a znovu zelená nás dovedou na nejvyšší vrchol výletu i celých Brd, na tok. Odsud nás odvede lesní cesta Aliance dlouhým sjezdem až ke Třem Trubkám. Hájovnu tu připomíná už jen informační panel, za to stejně nazvaný lovecký zámeček tu stojí v celé své kráse. Pak už jenom sjezd do Strašic a odsud po třetí do vydatného stoupáku nad Kolvín a zpátky k autu. Jak vidíte, připravuju horské kolo, ale na trekovém nebo greblu tuhle výšku zvládnete také. Spíš než odolné kolo je třeba mít trochu fyzičku. Necelých 50 km nevypadá světoborně, ale skoro 800 nastoupaných metrů dá zabrat. Tak můžeme vyrazit. Hlavně žádný spěch, čekají nás dva nejvyšší kopce celý Brd. Ono do kopce je to hned od začátku. Kdysi asi asfaltová cesta nás po pár stovkách metrů dovede do prostoru zaniklé obce Kolvín. Dneska ji tu rozeznáte díky rozsáhlým loukám s ovocnými stromy, informačním panelům a dvěma lípám, které tu jsou na památku zasazeny. Z tohoto místa dýchá genius loci. A taky poskytuje parádní výhledy na Šumavu, Český les a skoro celé jižní Plzeňsko. Jenom ta radině má odtud nějaký zvláštní tvar. Vůbec nepřipomíná mapovou značku pro zříceninu. Tak a teď parádní sjezdník k Padrickým rybníkům. Tohle je nějak ostrých 70 výškových směrem dolů po modré od Mariny skály k hrázi horejšího Padrického rybníka. Tenhle sjezd já mám prostě rád. Jsme tady. O víkendech nejnavštěvovanější místo v Brně. Který ráno ani nohy. Nic teda nepočítáte takhle. Ne, že by to už bylo potřeba, ale tady si dám pauzu. Tady je nádherně. Dva obrovské rybníky, které v 16. století založil Florian Grispek z Grispachu, za zastavení určitě stojí. Pohled na jejich 110 hektarů je vážně impozantní, jako by člověk ani nebyl v Brdech. Název oba rybníky dostali podle vesnice Padrť. Tu čekal stejný osud jako nedaleký Kolvín. Od 50. let minulého století tu prostě nenajdete. Za to tu hnízdí vzácní ptáci. Orel morský ani čáp černý se mi ale v půlce května neukázali. Přemýšleli jste někdy o tom, že do Prahy je to ze všech směrů z kopce? Tak na Brdskou Prahu je to přesně na obrácení. Je to druhý nejvyšší vrchol Brd, takže na něj
Je to do kopce. Do kopce. Do kopce. Pořád do kopce. Po kostkách do kopce. Pořád do kopce. Do kopce. Tady se to jmenuje na rovinách. Jsou tady pozůstatky myslivny a seník. Je tu pěkný, protože si tu, jak už název napovídá, odpočnete po tom stoupání, ale moc se netěšte, utočujeme doprava. No a je to zase do kopce. A do kopce. Do kopce. Furt do kopce. A na závěr do fakt hnusáckýho kopce. Jsme tady. Budovu meteorologického radaru netřeba představovat. Její tvar tvoří dominantu Brd a její siluetu lze spatřit z velké části Čech. Nakonec najdete ji i v logu Poznej Brdy. Co najdete na Praze ještě, to jsou vyhlídky. K té nedaleko radaru dokonce vede žlutá značka. Odsud spatříte nejen Patrické údolí, ale třeba i plzeňská sídliště. K té druhé, spojené se jménem brdského spisovatele, malíře a skauta Jana Čáky, je třeba kousek přejet. A to po parádním trailu, který značí žluté turistické pruhy. Náhoda tomu chtěla, že zrovna na ní mi selhala technika. Díky těžbě dřeva se ale dnes o pár desítek metrů dál otevírá ještě zajímavější výhled. Aspoň k něčemu je ten kůrovec dobrý. Po žlutém trailu pěkně dál až červené šotolině. To je hřebenovka mezi Prahou a Malým Tokem. Mírně z kopce, mezi stromy, to mám rád. Podle článku, které je na letu, tak vám radím tady zahnout doleva, ale já vám ukážu ještě jedno místo, který by byla chyba se ochudit. Těšte se. Malý Tok je nevýrazný vrchol nadmořské výšce 843 metrů. Na jeho východním úbočí pramení Litavka. Když ale u jeho vrcholu opustíte hřebenovku, čeká na vás nejen parádní pěšinka, ale i něco, co byste rozhodně neměli minout. A jsme tady. Jedna z nejkrásnějších vyhlídek v Brdech, alespoň pro mě. Možná je chybí dramatičnost těch zhoupáků a toku, ale tenhle pohled do krajiny na pomezí jižních, středních a západních Čech je prostě reklamou na naši zemi. Drobné vršíčky, rybníky, na horizontu bariéra Šumavy a v popředí Nepomuk a Rožmitál pod Třemšínem. Někdo by řekl, že za dobré viditelnosti vše zkazí silueta Temelína. Ta je ale prťavá a k Tuzemsku taky patří. Teď se přehoupnu přes vrchol a pak už pěkně dolů až k Třítrubeckému potoku. Tenhle sjezdík trochu kazí myšlenka na následující stoupání, ale tu je třeba zažehnat a pořádně si to užít. V chladném počasí doporučuji nahoře přidat na oblečení. Zdejší severní svahy a zaříznuté údolí Voložného potoka, podél kterého jedeme, umí nechat cyklistu pořádně promrznout. Jinak ale projíždíte lesem jak z plagátu. Zase do kopce.
A to do pořádného. Příští stanice se jmenuje krátce a výstižně Tok. Na nejvyšší bod celých Brd je to přes 200 výškových metrů a asi 9 km. Tak dlouhé výjezdy se jezdí v horských etapách na Tour de France, i když je pravda, že převýšení tam čeká na cyklisty větší. Tím se ale chlubit nemusíme. Času je vzhledem k mé rychlosti evidentně dost, a tak se můžeme pokochat loukami v oblasti, které se říká Bor. Nedaleko odsud pramení Třítrubecký potok. Konec jeho pouti brdskými lesy u Třítrubek ještě dneska uvidíme. V první polovině 20. století na tomhle krásném místě stávala myslivna s rohovou kaplí pro odpočinek arcibiskupa. 50. léta ale nepřežila ani ona. Tak myslel jsem si, jak jedu pomalu a dohnal jsem nějaký další výletníky. Tak to se mnou asi ještě nebude tak hrozný. Tuhle červenou šotolinu všichni znalci Brd určitě poznávají. Další skoro hřebenovka, takže už jsme skoro na toku. Tahle silnička nás dovede k Carvánce. U lovecké boudy ale zrovna obědvala partička kolegů cyklistů a tak se nehodilo natáčet. Ale nebojte, určitě tu s kamerou nejsem naposledy. U Carvánky se držím zelené a sjíždím se silničky. Takovéhle cestičky mám rád. A tady navíc hřeje pocit, že se blížím k nejvyššímu bodu středních Čech. A to jsem vyjížděl z Plzeňského kraje. Tak vítejte na toku 865 metrech nad mořem. Nejvyšší brdská hora s mohylou nahoře. Samotný vrchol toho ale kromě mohyly mnoho nenabídne. Za pořádnou vyhlídkou je třeba kousek poodjet. A když říkám pořádnou, tak myslím opravdu pořádnou. A milovníci pěšinek a trailů si pořádně užijí i to po pojetí. Červená turistická značka tady vede skoro po rovině, ale po dost technicky náročné cestičce. Kdo se ale necítí, může kolo vést. K té slíbené vyhlídce je to něco přes půl kilometru. Jen nechoďte mimo značené cesty. Kolem vás je bývalá dopadová plocha a prostory nejsou pyrotechnicky vyčištěny. Vyhlídka i svačinka proběhly a teď hurá dolů ke Třentrubkám. Nejdřív je to po té krásné terénní červené, po které by se dalo pokračovat směrem na Jordán, ale tam zase jindy. Nás totiž čeká sjezd po lesní cestě s názvem Aliance. Tu ve vrcholových partích pokrývají kostky, že by další reminiscence na závodní cyklistiku. Buď jak buď, tyhle jsou seskladány tak dobře, že ani moc nenatřesou zadek. Ono celé tohle klesání stojí za to. To prostě nepotřebuje komentář. Jsme na místě, kde stávala hájovna Třítrubky. Zámeček se jmenuje podle tohohle místa. No, tak je odsad ještě pěkný kousek. A jsme tady. Lovecký zámeček Třítrubky, další stop turistických lákadel středních Brd. Do karet mu v tomto ohledu hraje i fakt, že stojí nedaleko Strašic a není to moc do kopce. Oko potěší i nedaleký soutok Padrckého a Třítrubeckého potoka, u nějž stojí budova bývalé elektrárny s malým rybníčkem. To působí snad ještě romantičtěji než samotný zámeček. Ale i ten stojí za to, i když zatím není přístupný veřejnosti. Pochází z konce 19. století, kdy jej nechal vystavět Jeroným Coloredo Mansfeld. Ve 30. letech minulého století tu pobývali prezidenti Masaryk i Beneš. Díky tomu, že si jej po válce oblíbili vysocí funkcionáři ministerstva obrany, jej nepotkal osud Kolbína či Padrtě. Jeho budoucnost vypadá také růžově. Jednou tu snad bude otevřen dům přírody.
Normálně bych odsud vyrazil po žluté nebo lesní cestě Josefce zpět ke Kolvínu. Chci se ale držet trasy z Článku, a tak podél Klabavy nebo chcete-li Padrického potoka ke Strašicí. A cesta je to vážně příjemná. Hajkův most na kraji Strašic, u něj parkoviště a turistický rozcestník. Tady má podle textu na webu Poznej Brdy výlet začínat. A možná jsem tu měl začít i já. Od letošní sezóny totiž na parkovišti stojí přívěs s občerstvením a ono už je vážně horko. Ale já se nenechám zlákat sladkou chutí limonády ani vůní klobásy a přes okraj Strašic mířím k autíčku na parkovišti v Kolvíně. A za Strašicema začíná poslední kopec dnešního výletu. A vím, že bude skoro až v parkovišti a bude stát za to. Jeďte klidně napřed. Já vás dojedu. Jsme zpátky u auta. 48 km a 3 pořádná stoupání za námi. Teď už jenom složit kolo a hurá domů. Tak zas někdy v Brdech.